Takže čus lidi a vítejte u vůbec prvního pack openingu z FIFA 16. A jak určitě víte, vyšla webapka a já vím, že je spuštěná na celé obrazovce, děkuji ti EA. Vyšla webapka a já mám 1600 FIFA pointů, takže si myslím, že bychom mohli pootvírat pár packů a třeba uhantit už nějaký ten inform, což si myslím, že sice nehrozí, ale může to být prostě pěkné, já nevím, otevřeme asi 10 packů, takže pohoda. A doufám, že se vám to bude líbit, pokud ano, určitě nezapomeňte dát like a v prvním packu, OK. Máme Ben Yedera. A španělský dres. Úžasné. Absolutně úžasné. Store All In Club. OMFG. To bylo fakt bad. Jdeme teda rovnou na druhý, nebudeme se tady nějak zdržovat, já doufám, že nám padne něco solidního a skipek. OK. Fake Pogba. Děkuji, tím máme tady Stones, Zapata, já to můžu dělat takhle. Stones, Bunger, Zapata, řecká logo, oh my fuck. Oh my fuck. Dobre, Store All In Club. Furt se to může zlepšit, musíme jenom věřit EA. Tak, pojď EA. Teď mi dej nějakého solidního hráče. OK. Klasen není to, co bych zrovna chtěl. Mám švédský dres, ten je docela nice, takže to beru. Ale jinak... je to dead. Dobře, jdeme dál. Ještě nám zbývá 7 peků do konce. Já se pak nějak prohrabu těma hráčema a prodám to a třeba ještě otevřu další, kdo ví, já to budu už dělat mimo záběr. Enkolou, to je dobrý půl, to je hodně dobrý půl. Enkolou je hodně solidní goalman. Back, ale bohužel z francouzské, ale myslím, že za něco by mohl jít prodat, takže paráda. Tak, jdeme dál. A tady děkuji EA. Tak, zase dáme menší skip pack, třeba boom. Bodmer. Kdo je kurva Bodmer? 49 pace, no tak ty jsi legenda, kámo. Store All In The Club, to bylo prostě bad. Tak, jdeme dál. Moc peku nezbývá, já vím, že to ani nějak moc neprotahuju, ale víte jak. Co protahovat na těch shit hráčích? Tam jsou absolutně, 1000 coinů. A squad training, to se tež dobře prodává, to je nice. Uvidím, či si to nenechám, tohle to redeemnem. Děkuji. A zbytek stornu do klubu. Tak, výborně. Máme o 1000 coinů navíc, jej. A máme tady další pack, ten uděláme, OK, Young. Proč mi padají furt hráči z francouzské ligy? Já snad fakt poskládám normálně francouzskou ligu, protože tolik hráčů, kolik dostávám z francouzské, to není normální. Ještě máme zhruba 3, 4, 5 packů možná do konce, takže doufám, že nám jakože něco padne, protože jinak budu fakt nasranej. A skip! OK, Verratti by šel, Verratti se myslím mají za něco dá prodat, takže to je paráda. A zase francouzské, ne já skládám francouzskou prostě, to jinak nejde jako. Další squad fitness training, to je paráda. OK, strnem to všechno do klubu. Tak, ještě zhruba 3 packy, jeden bude 5000. A jdeme teda na další, pojď už něco, inform, bum. OK, Markovi žele celkem, proč hraje zase v turecké lize, ty vole? Kdyby nehrál za Fenerbahče, tak by měl nějakou hodnotu, ale takhle si fakt moc velkou nemá. Ach jo, nevadí. Myslím si, že o informu si můžeme nechat zdát. Zatím padlo pár lidem inform, ale to těch bylo fakt málo jakože, takže... Co čekat, že? A Sorrentino. Nice. Přesně to jsem chtěl jako red item je Stamford Bridge, to je úplně amazing. A poslední pack za 5000. Bude tam jenom jeden rare, který se vsadím, že bude balon není rare. Stadium nebo tak něco. Ano. Dobre, nebyly to kontrakty. OK. Rode, no, myslím, že pár hráčů tady odsud by se dalo klidně střelit. Když se teď podíváme do mojeho klubu na hráče, tak co tady máme, takové cenější. Ještě tady máme navíc Pogbu a nepotřebujeme tolik centerbacku z francouzské. Dobře, co by se tady tak možná Ben Yedder, ten by mohl být striker do francouzské. Já fakt skládám francouzskou, prostě toto jako... OK, kolik má cenu třeba Verratti nebo Enkolo? Podíváme se, překvapivě tady funguje všechno, takže dokonce i tady můžeme si vyhledat Verrattiho, boom. Verratti, za hodně solidní coiny jde.
To je paráda, kdyby se mi podařilo ho prodat aspoň za těch 11 000, tak je to pecka, protože bych měl třeba na další pack. A ze začátku se vám víc fakt vyplatí kupovat packy než hráče, protože když si kupujete hráče, tak je to na hovno v tom, že vy pro ně budete muset... Nikola s Nikolou. Vy si pro ně budete muset kupovat smlouvy, což je potom problém, když neotvíráte packy, tak prakticky nemáte smlouvy, že? A Nikolou jde za těch, no, 1500 zhruba. To tež se dá, myslím, že to je na pohodičku. Nějaký ten pack ještě možná otevřem, co tady ještě je. Máme dobré, že máme paceové obránce. Já bych si je možná i nechal, ale toho Verrattiho měl strašně láká prodat, no. Ještě se podívám schválně na Markoviče, on je ze špatné ligy, takže tam to asi za moc nepůjde, hádá Markovič. Tak, show me. 90 pace, něco aspoň, oh, ok. Přesně to, co jsem čekal, prostě hodně dead cena. A tak nevadí. Ještě si tady podívám na consumables, fitnesska, gold. A nebudou minimálně od toho těch 500 určitě. Jo, tady jsou. Za 600, 500 pade. No, tak to si asi spíš nechám, jakože, protože toto by se mi fakt nevyplatilo prodávat. Každopádně já doufám, že se vám dnešní kratičký pack opening líbil. A pokud ano, určitě nezapomeňte dát like a uvidíme se teda u dalšího videa a zatím čus.